Musím jít. Musím jít učesat kytičky. Pavouk! Takový dobrý česač kytiček. Tam přijel tank ustřelit k tomu česačovi hřeben. Tak jednou za horama, asi o rok později, ten česač přežil, vypráví tomu černýmu kámošovi. Ty vole, já normálně, mě asi před rokem žral pavouk, nevíš co. A teďko normálně, on mi normálně sežral všechny moje vnitřnosti. A přežil si to? Bohužel ne. Ale dodnes žiju. V tom vtrhne pořád do našeho revíru zlej malej pony. Můj malý pony, můj malý pony. Červený kámoš drhá. A ten čert vytáhl nůž a snaží se bojovat s malým ponym. Čorek, ty svině. Ty vole, to bylo nějaká rychlá smrt. Malý pony rostl. A rostl. A rostl, až se z něj stal kreveta. Malý pony byl svržen nějakým chlapem. Ajbike hátu, přichází. Tady se teda dneska fakt snudí. To je nuda. Co budeme dělat? Ach bože. Ježiši, tak ten se tady mátí s tím koněm. Ukaž ty svině. Nažer svině, žerte chcípáci. Ty vole, na co potřebuje furt ty vole ty zbraně, když já je domlátím v dlouhých šatech, nevíš co. Au. A Angels končí a jde hrát Minecraft, jo vole.